Dobrý den, já jsem Shenron a vítejte u 7. epizody ze série Pixelmon GT. V poslední epizodě jsem tady začínal s výrobou nástrojů z Tinker's Construct, udělal jsem si nakonec kladivo a potom jsem si v podstatě ovskin ještě přidělal druhou pec a udělal jsem si ještě dalších pár nástrojů. A taky, jak jsem říkal, tak jsem to chtěl využít k tomu, abych vydělával peníze, což jsem taky trochu dělal a šel jsem těžit a natěžil jsem tada, tady tu místnost. Plus ještě pár dalších oreček, který mám přepálený nahoře v bednách. Ale v podstatě, co je důležité, že jsem konečně vydělal pár peněz a že teď mám 63 738,5 poke peněz. Oh yeah. Takže to je slušný. Takže teď v podstatě můžu hromadu věcí nakoupit v shopu a můžu si třeba nakoupit nějaký kvarce, abych nemusel těžit v nedru, což by mě určitě ulehčilo práci a takové věci. A můžu v podstatě tady začít asi pěkně stavět. A předtím, než se teda do toho dám, nebo se vůbec k tomu odhodlám, tak teďkon bych chtěl rozkopat tady to a kouknout se v podstatě, co všechno z toho dostanu. Dobrá, posledních pár kousků. Tak, máme tu všechno stěžení. Wow. Celkem slušný. Rozhodně 59 diamantů vypadá rozhodně dobře. Krása. Takže s tím jsem celkem spokojený. Rozhodně se mi teď výprava do těžby vyplatila. Musím říct. Takže tam teď asi chvíli se zase nějakou chvíli neukážu, tady zase budu potřebovat materiály. A já jsem teda v poslední epizodě končil tím, že jsem měl kladivo a to jsem měl tak trochu nedodělaný, protože jsem tam měl v podstatě základ z papíru, takže mě to těžilo jenom kámen. A to jsem já teda ještě úzkým vylepšil, takže jsem přidal jeden diamant a jeden blok zlata k tady tomu krumpáči, což mě dalo další modifier. A tam jsem přidal už jenom v podstatě jeden diamant, tady ten, a to mě zvedlo mining level na obsidian, takže už jsem s tím potom žádný problém neměl a mohl jsem v klidu těžit. Když na to tak koukám, bychom možná mohli dodělat ten redstone, aby byl úplně naplno, abych potom tady někdy do budoucna na to nezapomněl. Jak to vypadá? 28, 100. Perfektní. Jak je to rychlý? 22,82. No to jde, OK. No to, že na to mám silktáč, tak celkem slušný. OK, tak jo. Že to bychom měli zase vyprázněnou místnost a já mám zase kopu surovin, takže no jo, toho železa. Ujej. Takže se teď vůbec nemusím bát o nějaký nástroj, kdybych potřeboval, nebo o nějaký materiál, kdybych potřeboval. A v podstatě, na co já bych se teď chtěl podívat, tak to by bylo ohledně Pokémonů taky něco, když už jsem tady taky za chvíli věnoval tomu Tinker's Construct. A konkrétně bych se chtěl podívat na itemy, které můžete dát na Pokémony. Třeba na Venusaura. Protože k tomu v podstatě slouží tady ty takový šedý česky, to vypadá vedle Pokémonů, kde tam v podstatě můžete dát na Pokémona nějaký věci. Třeba Venusaura. A já teda možná jich tady pár mám, pokud se nepletu, ok, no ani jeden, výborně, ok. Možná, že bychom se mohli podívat do enter chestky, co tady mám, jo, tady jich pár mám, takže já jich pár vyndám. A v podstatě jsou to takové věci, které převážně padají z bossů, což jsou pokémoni, které se spavnou velice zřídka. A vypadají takovým způsobem, že mají zabarvený jméno a jsou zabarvený podle barvy, jaký mají v podstatě jméno. Třeba když jsou žlutý nebo červený, tak se jejich skin zkombinuje právě s tou barvou žlutou nebo červenou a jsou taky trochu větší a normálně můžou být jakýkoliv Pokémon. A funguje to s nima podobně jako s těma bossama, který máte na spawnu teď během Vánoc. Takže to funguje tak, že jejich level je
o nějakých 5 nebo 10 levelů, nebo 20 nebo 40 levelů vyšší než level Pokémona, který je u vás nejvyšší. A právě z těch bossů se dá dropnout pár těch věcí, jako je třeba Hearthstone, nebo jako je třeba Magnet, jako je třeba Sea Increase nebo Macho Brace, což já mám teď u sebe, možná že ještě pár věcí mám na svý elitní šestce, kterou teď mám. A koukám, že mi něco někdo píše. OK, v pohodě. Tak jo, takže kde jsem to byl u těch věcí, které v podstatě můžete dát na Pokémona. Tak v podstatě tady ty věci, každá z nich má jiné schopnosti, třeba Hearthstone zvyšuje útok kamenných útoků o 20%, magnet elektrických útoků, Sea Stone o vodních útoků a Machoberace vám zvyšuje EV, když ho máte na Pokémonu, tak vám zvyšuje EV při expení, což jsou v podstatě staty, který vám to přidává, když uděláte level up, tak vám to má možnost zvýšit a zároveň vám to sníží o polovinu rychlost, takže je to něco jako takový velice dobrý trenérský item, který dáte na Pokémona, který ho chcete mít hodně silnýho, tak v podstatě mu takhle snížíte rychlost a on potom bude dostávat časem víc statů a bude ve výsledku silnější než ostatní Pokémony. Takže to by byly tady ty věci a pár z nich, kromě toho, že se dropujou z bossu, tak pár z nich se dá vyrobit normálním způsobem a to jsem přesně chtěl ukázat. A k tomu, abyste je vyrobili, v podstatě budete potřebovat jenom Blaze Powder nebo Blaze Rod, protože z Blaze Rodu se vyrábí Blaze Powder. Oh je. A konkrétně já budu vyrábět tady ty Inkase, nebo Inkies, nebo jak se to čte, OK. Který tam, je jich tam pár dobrých, který tam můžete vyrobit. A jedna se teda bude dělat z fedru, jedna se bude dělat z enderpearly, na jednu budeme potřebovat přepálený kámen, na jednu budeme potřebovat waterstone a na jednu budeme potřebovat leafstone. To je přesně pět, krása, to krásně vyšlo. A tady ty v podstatě, nebo možná, že bychom mohli použít water bucket. Že by to fungovalo i s water bucketem. To si teda nejsem jistý, jak bych to možná chtěl vyzkoušet. Tak, jestli naberu vodu. A v podstatě pro každý tady ten Inkase je stejný recept. Potřebujete na to vždycky dva Blaze Powdery v takovémhle rozpoložení. A potřebujete tady potom dát tady ten další item takhle nahoru, do rohu. A můžete vyrobit tady ten Inkase. Takže já vyrobím Lux Inkase. Ten vám zvyšuje možnost, že se do vás nepřítel netrefí o 10%, to je Rock Inkies. To je stejný jako tady ten Hearthstone, že on to přidává útok kamenných útoků o 20%, pak tam máte Odd Inkies, to je na psychické útoky, máte tam Rose Inkies, to je na travní útoky a máte tam tady ten Sea Inkies, což je tady ten. A já bych tam možná dal Water Bucket, jo, to je Wave Inkies, OK. Což je v podstatě úplně to samé, že on to zvyšuje sílu vodních útoků o 20%. Takže tady ty inky si se dají jednoduše takhle vyrobit, takže pokud vám potom v podstatě chybí nějaký itemy, tak se to jednoduše takovýmhle způsobem dá doplnit a nemusíte se vůbec obávat o to, že by váš Pokémon šel do boje bez tady těch nějakých upgradeů, řekněme. Takže já bych to třeba teď mohl dát na Pokémon, třeba Rose Inkies bych dal na Venusaura, Wave Inkies bych dal na Squirtla, na Charizarda teda nic ohnivého nemám, takže bych mu dal Luxinkies, ať se víc vyhýbá útokům a na Archena Rockinkies a takhle by v podstatě měli teď větší útok. A je tam teda jeden takový menší bug, mám takový pocit, že v další verzi už je to vyřešený a to, že když tady ty v podstatě věci dáte na Pokémony, tak vám teda na posledního Pokémona, tak vám zmiznou tady staty. Že pokud to chcete vidět, tak stačí z posledního Pokémona to sundat a znovu to potom vidíte. Tak jo, takže to by byly tady ty věci, o kterých jsem chtěl mluvit. Takový jednoduchý to je celkem. Přímočarý, přesně procenta on to zvyšuje, takže místo nějakých 120 tady potom budu mít útok o 20% vyšší, což je 145. Pokud se nepletu, jo. Nebo 100, jo. 144, jo, takhle. O 20%, takže to už je celkem zdá takový rozdíl. A potom v podstatě další věc, o kterých jsem chtěl mluvit, tak jsou věci, které můžete v podstatě použít na Pokémony. A
Tady vlastně mám jako příklad tady ty stony, tady ty Fresh Hardy viděli, že jsem dole těžil. Ty jsem v podstatě našel v těžbě vedle lávy a když je takhle vycraftím do Fairstoneu, tak mám v podstatě možnost takhle získat tady ty Fairstony a kromě toho, že některý z těch kamenů se právě dají vyrobit, z nich vyrobit tady ty věci na Pokémony, tak se všechny tady ty šutry dají použít pro vyvíjení Pokémonů. Což je, pardon, což je velice jednoduchý princip vyvíjení Pokémonu. Asi teda vezmu tady od každého jednu. Tady ten Everstone teda není na vyvíjení, ale naopak k tomu, abyste zastavili vývoj. Takže to je taková jediná výjimka. A teď už akorát budu potřebovat Pokémona, který se v podstatě vyvíjí pomocí tady těch kamenů. A já čistou náhodou někoho takového nemám. Třeba Eevee. Jo. Eevee je takový úžasný příklad právě na tady to, protože Eevee se dokáže vyvinout asi na 8 Pokémonů různých a pro každý vývoj máte jiný postup. A 300 těch vývojů se dají udělat pomocí Waterstoneu, Fairstoneu a Thunderstoneu, že na něj akorát jednoduše pravým kliknete a on se začne vyvíjet a v podstatě se vyvine na to. A kam jdeš? Proč se zraňuješ? Pojď zpátky. A v podstatě se vyvine podle toho, který kámen mu dáte, buď na Vaporeona, Flareona nebo Jolteona. A potom tam má ještě dalších pár věcí, jako je třeba vývoj pomocí štěstí nebo vývoj nedaleko nějakých šutrů. Takže to je takový univerzální Pokémon na tohle, že já bych ho možná vyvinul, když už ho tady takhle mám. A abych to aspoň ukázal lehce. Takže mu asi dám tady sníst Thunderstone, Jolteon by mohl být dobrý. Jo, zkusíme to, OK. Jo, super. Takže se nám tady nenásilně nakopírovala a teď se nám tady vyvine teda. Což je přesně to, co já jsem tady měl v úmyslu, tak. Krásně se magicky začne natahovat zase jít. A jakmile se natáhne dostatečně, tak se vyvine. A je z něj Jolteon, oh yeah. Takhle slušný. Takže paráda. Tak a teď vzhledem k tomu, že mám Jolteona, tak samozřejmě bude dostávat útoky, podle toho bude dostávat nějaký elektrický útoky jako Thunder Wave nebo Thunder Shock nebo Spark a takový podobný. A Jolteona jsem vyvinul z toho důvodu, že v podstatě strašně rychlej, strašně dobrý speciální útok. Takže to není vůbec špatný. Teď teda zrovna žádný útoky nemá, koukejte. Rychlost úplně nejlepší stát ze všech, takže takhle, takovýmhle způsobem v podstatě můžete vyvinout Pokémony a to by bylo asi tak do itemů, který můžete použít na Pokémony všechno. Pokud jsem teda nezapomněl, jo, ještě jedna věc. Ještě jsem zapomněl, v podstatě co vám může ještě padnout z bossa, jak jsou takovýhle TMka, který můžete dát taky na Pokémona a to dáváte podobným způsobem jako právě tady ty šutry, že pravým kliknete na Pokémona, on se má možnost tady ten útok v podstatě naučit a dávám to stejný obrázek, jako když dostáváte nový útoky pomocí levelu, že vám to dá v podstatě tady ty čtyři útoky a tady dole budete mít ten nový, který potom můžete vyměnit za kterýkoliv, který už znáte. Tak jo, takže teď už by to měly být všechny věci, o kterých jsem chtěl mluvit, které můžete dát v podstatě na Pokémona. No dobrá, takže teď, když už jsem představil tady nějak takovou směsku itemů, který tady můžete získat, tak bych taky se chtěl podívat, jestli se mi podaří někde nějaký najít. A k tomu bych taky chtěl využít nějaký nástroj, který mi k tomu pomůže, abych to tady nemusel hrát nějak extra dlouho. A chtěl bych k tomu využít i ten Finder, který se vyrábí teda s pomocí dvou diamantů, takže to není úplně nejlevnější, ale snad to bude fungovat. Tak, takhle vyrobíme teda item finder. A tady ten item finder funguje na ten způsob, že já ho takhle vidím v ruce, tady napravo dole, a ukazuje mi to takový dvě vlnky teďkon. A v okamžiku, kdy já budu mít v dosahu kolem sebe 30 bloků nějaký skrytý pokeloot, z kterých v podstatě můžete získat tady ty věci, tak se to začne měnit tady v podstatě vpravo, tak se mi tam začne objevovat takový modrý signál a podle toho já poznám, kterým směrem se mám vydat. Já se podívám do warpu těžba a budu doufat, že tady nějaký najdu. Koukám, že se to
před válcem ještě obnovovalo, že to je super, že budu mít větší šanci, že něco takového najdu. Takže já asi teď konc udělám, že tady nasednu na Vinosaura a zkusím se někam vydat, dokud právě nenajdu nějaký z tady těch věcí. Safra. Jo, tak tohle by mohl být takový lehký problém. No. Tak to vypadá, že tady i ten Finder buď je pro tady tu verzi rozbitý, nebo to nefunguje na serveru nebo něco podobného. Ale rozhodně k čemu by to mělo fungovat, tak je, že by to mělo hledat takovýhle pokebaly v lesích a kdekoliv v podstatě oni se vždycky spawnují na povrchu a vám by potom mělo stačit už jenom na ně pravě kliknout a dostat z toho právě takovýhle věci, jako třeba po MacBerry. A to vypadá, že nějak nefunguje, takže tady to je zbytečně ztracený dva diamanty. No nic, OK. No nevadí, tak já se asi tady porozhlídnu pěšky a bez item finderu zkusím tady se podívat, jestli tady nenajdu ještě nějaký jiný pokeball a když tak se podíváme, co v něm bude. A co pak je to tamhle? Oje, oh oje. Oh Utrabál. Oh. No tak. Dobrý, dobrý, dobrý. Jsem v pořádku, jsem v pořádku. Pojď zpátky. Jo, Utrabál. Tak a z Ultrabalu máme protektor, jo, to není špatný. Se používá na vyvíjení Raidona, to je fajn. A hurá zpátky na hledání. A že bychom tady něco měli? Schválně. Au. Ojej, ojej, Master Ball loot. Tak schválně, tak schválně. A máme charcoal. To není špatný, to zvyšuje ohnivý útoky, super. Tohle bych si vzal zpátky, díky. Takže mám takový pocit, že by to jsme tady akorát prošli pár tady těch možných lootů, co tady můžete potkat. Vidíte, že tady se dokonce generuje i s takovou dřevěnou stavbou kolem sebe. Takže to je jenom takových pár příkladů, co tady můžete potkat. Takže to by bylo asi ode mě pro tady ten díl všechno. Jsme si tady krásně ukázali itemy, které můžete používat na Pokémony a které můžete dávat Pokémonům. Takže děkuji, že jste se podívali na tenhle díl a naschánou.